Hare Krishna. So, thank you for being back here. Děkuji, že jste tady zpátky. Apologies for yesterday, we got some feedback. And Mluvím za včerejšek, měli jsme tady nějaký feedback. there was too much fire. Bylo to hodně ohnivý. But today we got granola for breakfast, so our fire could digest something. So Dnešní snídaně nám pomůže to trošku, se nám zlepšil trávicí oheň. less fire for you, more fire for digestion. Takže méně ohně pro vás, víc ohně pro trávení. Om Jnanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshuranmilitam Yena Tasmai Sri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Svayam Rupagadāmayam Dadati Svapadantikam Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavrindam Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Mukam karoti vācālam pangum langayate girim Yat kripadam aham vande Sri Guru Dinataranam Paramananda Madhavam Sri Chaitanya Ishwaram Vanchakalpadrubhyascha Kripasindhubhya evacha Patitanam pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. So, the motto, the directive is always better service and to leave everybody with a good impression. Takže motem je vždycky lepší služba a zanechat každého s dobrým dojmem. Srila Prabhupada was always blissful and ecstatic, and that's why everybody wanted to be with Prabhupada. A Srila Prabhupada byl vždycky blažený a v extázi, a proto každý z Prabhupada chtěl být. The success of our preaching, of our book distribution, is not just in numbers of how many books we distribute. A úspěch našeho kázání, rozdávání knížek není jenom v tom počtu knih, které byly rozdány. But it's in how many people would like to meet us again. Ale tak v tom, kolik lidí nás bude chtít potkat ještě jednou. Are the people coming back? Jestli se lidé vrací. You are here in Czech and in Slovakia, and it's a fairly small country, geographically and also population-wise. To je tady Česko a Slovensko, jsou rozlohy a zalidnění malé země. So, people will notice if you leave them with a good impression or you leave them with a bad impression. A lidé si všimnou toho, pokud v nich zanecháte dobrý nebo špatný dojem. Because you're going to the same streets, the same towns, you're meeting the same people over and over again. Chodíte do stejných měst, do stejných ulic, potkáváte stejné lidi znovu. So yesterday we spoke a little bit about the tradition, the history, our culture, our heritage. Včera jsme mluvili trošku o té minulosti, historii, naší kultuře, tom dědictví. Today we will focus on how to actually distribute the books in a practical way and how everybody can be part of this team effort. A dneska budeme diskutovat, jak rozdávat knížky praktickým způsobem, jak každý se může zapojit do tohoto úsilí. We'll hear from a few experts on different methods of distribution. Budeme poslouchat od několika expertů, kteří jsou odborníky na rozdávání v určitých oblastech. And we'll see some more videos. A podíváme se na další videa. And we'll start with Prabhupada. Začneme s Prabhupádou. Here, everyone is engaged. Zde každý zaměstnán. Aby vstával brzy ráno. Nabídl árati, připravilo se pěkné jídlo, ozdobilo se ozdoby, vytvoří se girlandy, tolik různých bylo zaměstnání. Chodí na Sankirtan, snaží se rozdávat knížky, 24-hodinové zaměstnání. Proto jsou schopni se vzdát hříšného života. Jak můžete utratit tolik peněz? Takže můžete utratit všechny peníze na světě. Na neštěstí nám ty peníze nechcou dát.
takže rozvíjení této instituce. I was wandering in the street. A říkal jsem si, Saw me. byl jsem na ulici, někteří chlapci mě viděli a postupně mě tam začali chodit. Actually, I did not try. Já jsem se nic nesnažil, abych rozvinul tuto instituci. Ti chlapci to udělali. Most of my students. Většina z mých studentů, oni byli pod vlivem LSD, ale všeho se vzdali. Continuing where we left off yesterday. Takže pokračujeme tam, kde jsme skončili včera. There is 4 rules or 4 laws in book distribution. Takové 4 zákony rozdávání knih. This is strong sadhana. Je to silná sadhana. We'll go through them one by one. Takže teď je projdeme jeden po druhým. They once asked Srila Prabhupada, how can we increase our preaching? Jednou se zeptali Srila Prabhupada, jak můžeme zvýšit naše kázání. And he said it's very simple. A Prabhupada řekl, že to je velice jednoduché. You sit down in the morning. Sedněte si ráno and you chant 16 rounds. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Hare Hare. Without getting up, without talking, without SMS or email or anything, just sit down and chant. Jenom si sedněte a zpívejte z všech svých 16 kol, bez toho, aniž byste dělali cokoliv jiného, mluvili, chodili někam, psali SMS a tak dále. Jenom. All the potency comes from the holy name of Krishna. Veškerá síla pochází ze svatého jména Krishna. So if you want to increase your quality of life, your output in preaching, your business, your relationships, if you want to do better, pokud chcete zlepšit svůj život, svůj biznis, rozdávání knížek a tak dále, tak pracujte na své čapě. Because by sincerely chanting Hare Krishna, we are focusing on Krishna's holy name. Upřímným zpíváním Hare Krishna se zaměřujeme na Krishnovo svaté jméno. And the holy name of Krishna is not different from Krishna. A svaté jméno Krishny se od Krishny neliší. Nama Chitamani Krishna's Chaitanya Rasa Vigraha Purna Shuddhanita Mukta Vinatvam Nama Namino. And Krishna in the heart, he can make that transformation, he can make that change. A Krishna v srdci, ten může provést tuto přeměnu, tu změnu. That all of a sudden people on the street, they will come and they'll say, hey, what do you have? A pak ty lidé na ulici přijdou a podívají se na tebe a co to máš? I want what you have. Já chci, co máš ty. Can you give me? Can you teach me? Můžeš mi to dát? Můžeš mi to naučit? I'm ready to do what it takes to get what you have. Jsem připraven pro to udělat, abych získal to, co máš. And then the devotees say, well, why don't you start with this book? A pak oddaný řekne, no tak proč nezačneš touto knihou? Or with this prasadam? Nebo s tímto Or with prasadam? this chanting? Nebo s tímto zpíváním? This works. To funguje. So, especially when you put 2 or 3 of these things together, then it's like nuclear fusion. It's like magic. To potom, když zvláště když dáte tyto 3 věci dohromady, tak to je jak, jaderná reakce, je to taková magie. It's like on a summer Sunday afternoon when the ice cream truck shows up. To je jako nedělní odpoledne, když se ukáže zmrzlinová dodávka. And they have vanilla and strawberry. No chocolate, because chocolate is not bona fide. So they have vanilla and strawberry. Mají And you vanilkovou take it all together. a jahodovou, nemají čokoládovou, protože to není bona fide, a takže je vanilka a jahoda a vezmete si obě dvě dohromady. That's like a material example of how it feels like when you do Harinam and you have prasadam distribution and you have books at the same time. To je takový materiální příklad toho, jako když děláte harinám a máte knihy, které rozdáváte a prasádám, všechno naraz. So Kadamba Maharaj was speaking the other day about the blissfulness, the ecstasy of the sannyas ashram.
A Kadambakana Maharaj předevčírem mluvil o té blaženosti toho sannyasášramu. Just glorifying Krishna, talking about Krishna, giving Krishna to others. Jako je mluvit o Kršnovi, opěvovat Kršnu, dávat Kršnu druhým. We were all listening and I was watching the faces and people were thinking, sounds nice. Yeah. A všichni jsme naslouchali a díval jsem se na ty obličeje těch oddaných a všichni, jo, zní to dobře, pěkné. But I'm not there, you know. Ale já tam nejsem. I'm not there. Maybe I won't ever be there. But Možná tam ani nikdy nebudu. I appreciate. I'm happy that he's happy. Ale oceňujte, jsem šťastný, že on je šťastný. Harinam Sankirtan is our chance to experience what the Maharajas experience. A Harinam Sankirtan, to je naše šance zažít to, co zažívají Maharážové. Because Krishna is ready to empower. He's ready to give himself to those who go out and take a little risk. Krishna je připraven nás zmocnit a pro ty, kteří jsou připraveni jít ven a vzít trošku risku. By going on Sankirtan, we show to Krishna, yes, I'm your man or I'm your woman. You can invest some potency into me. I'm ready to do your task. Když jdeme na Sankirtan, tak ukazujeme Kršnovi, ano, já jsem tvůj muž, jsem tvoje žena, jsem připraven pro tebe něco udělat. But all the power comes from the sadhana. Ale všechna ta síla pochází ze sádhany. Not that we go out on the street like Maharaj was talking at the initiation. We tell people, hey you, come here, take this book. Ne, že přijdeme k lidem na ulici, jak Maharaj tady mluvil na zasvěcení, hej ty tamhle, pojď sem, vem si tu knížku. I'm not doing too much drama today because I don't want to upset anybody, so I'm going to be nice. So, take this book, it's good for you, it will make you happy. Dneska nebudu dělat moc velké drama, abych nikoho nerozrušil, takže budu pěkný, tak si vezmi tuhle knížku a to tě udělá šťastným. Just look at me. Jen se na mě podívej. If I buy this book, then I will become like you. Maybe I don't want to become like you. Takže když si koupím tuhle knížku, tak budu jako ty, no možná to bych nechtěl. When people have the book, they're gonna look at the book and they're gonna look at us and look at the book and look at us. And if it doesn't match, they will say, no, I don't want this. But if it matches, they say, yes, this makes sense. I want it. Takže když se lidi podívají na knihu a podívají se na knihu a na nás a na knihu a na nás, tak si řeknou, no, když to nepasuje k sobě, tak si řeknou, to nechci. A když to pasuje, tak si řeknou, jo, tak to je to, co bych chtěl. People are spending countless hours in therapy. They're spending thousands of euros trying to find out who am I, where do I stand in life, what's my state of mind and how to progress in this venture called life. Lidi ztrácí spoustu hodin a spoustu peněz tím, že podstupují různé terapie, aby zjistili, kde stojí, kdo vlastně jsou, jakým způsobem se vůbec vypořádat s životem. We have a very simple formula. My máme velice jednoduchou poučku, which can save you a lot of time and a lot of money. která vám může ušetřit hodně peněz a hodně času. You want to find out where you are in life? Chcete vědět, čím jste v životě? You go on Harinam Sankirtan. Běžte na Harinam Sankirtan. And every day you will exactly know where you are in life. A přesně každý den budete vědět, kde jste. Because you will get so much realization and feedback from the super soul and also from the people around you. Protože získáte mnoho realizací a těch zpětných reakcí od nadduše a také od lidí, kteří jsou kolem vás. The people will tell you so many things. Lidé vám řeknou tolik. And it's good because you can really learn. A je to dobré, protože se můžete opravdu učit. One time I was distributing books in Australia outside a mall and there was a young couple that came out and I wanted to talk to them. Takže jednou jsem v Austrálii rozdával knížky a přišel tam mladý pár, se kterými jsem začal mluvit. And it was summer and I was wearing a polo shirt, you know, those with those neck, white neck, and it was buttoned up. A bylo léto, já jsem měl takové tričko s límečkem a s knoflíky zapnutými. And they told me, no, you can't. You have to open this button, you know, otherwise you're not comfortable. You can't talk to us. So I opened my button and then they felt comfortable. Okay, all right. So then they took the book. Tak oni řekli, ne, takhle to nejde, ty si musíš tady rozhodnout ten knoflík, protože jinak se nejseš komfortní situaci a nemůžeš s náma mluvit. Tak sometimes people tell you, don't be so pushy. A někdy lidé řeknou, netlač to tolik. Like the devotees told me from yesterday's seminar, don't be so pushy. Okay, I got the message. Jako Dany mě řekl po včerejším semináři, abych to tolik netlačil, tak dobře, tak se poučím. Sometimes people will tell you, be a little more bold, you know, why don't you
be a little more assertive. A někdy zase vám měli řeknou, buď trošku víc odvážný, trošku asertivní. So all this feedback you will get while doing Sankirtan. Takže tenhle feedback vždycky získáte, když děláte Sankirtan. And that's wonderful. A to je úžasné. So sadhana is the source of all potency. Sadhana je zdrojem veškeré té síly. The second law is get books. A druhý zákon je získat knížky. Because you can't distribute books that you don't have. Nemůžete rozdat knížky, když žádný nemáte. It's one of the laws of physics, of Newton. To je taková jako jeden ze zákonů fyziky Newtona. Did you ever meet a nice person who was saying, da Krishna, da Hare Krishna? Do you have this Bhagavad Gita, you know? Do you have this book? And you said, sorry, don't have it. Když se vám stalo, že vás někdo takto oslovil a jste ti Hare Krishna, máte tu vaši knížku, tu Bhagavad Gita, a my, no ty brďo, sorry, nemám. Did it ever happen to you? Stalo se vám to někdy? You didn't have the book? Že jste neměli knihu? How did it make you feel? Tak jak jste se cítili? Terrible. Hrozně, Right? že? Stupid. Úplně. You know, every time I go out of the temple or out of the flat or wherever, I go to the airport and I travel, Super Soul tells me, where's your book? Did you pack your book? Did you take your book with you? Isn't it? Krishna tells you. He says, you gotta have a book with you. And if you say, no, not today, no time. But every time you take a book, you actually meet the people and they're happy to get the books. Takže kolikrát se mi stává, že když jdu někam ven nebo někam na letiště a tak dále, tak na duše mi říká, ty máš svou knihu, vybalil jsi si. A někdy máme tendenci říct, no dneska není čas, je toho hodně, prostě dneska ne. Ale pokaždý, když si tu knížku vezmeme, tak potom můžeme potkat lidi, kteří si od nás mohou pořídit. So we have a humble request, please always carry Prabhupada's books with you. To je taková pokorná prosba, neustále mějte při sobě Prabhupádovy knihy. You may not have the full set, but you can have 2 or 3 books. An Upanishad, one Bhagavad Gita, just a few books. Nemusíte mít celý set, ale můžete mít aspoň nějaké knížky, jednu Upanishadu, Bhagavad Gitu, pár knížek. Carry them in your car, in your briefcase, in your handbag, wherever, you know, just always carry a book. Mějte ji v autě, ve své tašce, prostě nějakým způsobem sebou noste knížku. And when you go shopping and you stand in line and you wait at the cash register or you're in the bank or in the post office. A když jdete nakupovat, stojíte ve frontě nebo jste někde na poště, you just turn to the person next to you. Tak se otočte jenom ty osoby vedle vás. And you say, hey, how you doing? How's it going? Tak se máš? Hey, check this out. Podívej se na tohle. And you know, they're just waiting, so they got nowhere to go, they got nothing to do, so they don't look at it. Takže oni nemají kam utéct, protože tam taky čekají a tak se na to podívají. Because especially when you're like traveling like that, you know, people open up. They'll tell you all their life, all their stories, because he's also just waiting in line like me, you know, like we're in the same boat, you know, we're both just waiting here for something. So have a look at this. Takže lidé, když takhle na něco čekají nebo cestují a tak dále, tak jsou připraveni vám říct celý svůj život, protože tam dělají to samé, co vy čekají a nemají co jiného dělat. Takže I was waiting. Did I tell the Bombay story about the gate yesterday? říkal jsem včera ten příběh z Bombeje, no, to je ráno. I told him? No, it's a different story. I was just boarding a flight in Bombay, and the lady was just about to grab the mic to announce the flight. Takže já jsem šel na svůj let v Bombeji a zrovna nějaká žena začala vyhlašovat ten let. And we were already in line to board the airplane. A už jsme byli v té frontě, aby jsme se nalodili na palubu. And there was a businessman next to me, an American, and he looked at me and he said, "Are you trying to be a monk?" A tam byl vedle mě businessman a tak se na ně podíval a ty se snažíš být mních? And he was kind of like, you know, like this American way of skeptical and a little cynical, and you know, like. And I was saying, yes, I'm trying since 30 years, I'm trying. A on byl takový cynicko-skeptický Američan a já jsem mu řekl, jo, snažím se, už 30 let se snažím. So I just had the book right there in my bag, so I just took the book and I put it in his hand and I say, it's all explained in here, you know. This is the whole philosophy, everything we're doing. A jenom jsem vytáhl knížku, kterou jsem měl v tašce, a podal jsem mu do ruky a řekl jsem to, tam je všechno vysvětleno, všechno, co děláme, celá filozofie. And he said, wow, this is for me, that's great. Can I give you something? A říkal, no to je úžasné, to je pro mě, můžu ti snad za to něco dát? And I said, you know, normally we don't take anything.
A já říkal, no normálně za to nic neberem. But with you, I will make an exception. Ale He gave me 1,000 rupees, $20. on mi dal 1000 rupí, $20. It was really 7 seconds. Then the lady announced the flight and we boarded and that's it, you know. So you know, your window of opportunity is very small. Ta příležitost je velice malá, tam bylo 7 sekund mezi tím celým. Ta žena zrovna ohlásila let a my jsme nastoupili na palubě. Like when people are moving on the street, you know, you have few seconds to make an impression, to make a contact. Lidé, když chodí po ulici, tak máte jenom pár sekund, abyste vytvořili nějaký dojem, abyste s nimi So it all comes from chanting. When we can connect to the holy name, when we can connect to the chanting, then we can also connect in the preaching. Takže je to na svatém jméně, když se dokážeme spojit se svatým jménem, tak potom v tom kázání můžeme také rozvinout to spojení. But you gotta have the books. Ale musíte mít ty knížky. Otherwise, if you tell them, oh, you know, you take a left and you take a right and you go over the bridge and then, you know, you swing across the channel and then left, right, underneath and then maybe somebody's home, you can go and buy the book there. It's not going to happen. Tak když jim vysvětlíte, běž tady doleva, pak doprava, pak přes most a tam tudy a spodem, podchodem a tak dále, pak do bytu někoho a tam si můžeš koupit tu knížku, tak to se pravděpodobně nestane. Every one of you invest in a few books, get 5 or 10 books and always have them with you. Každý můžete udělat takovou investici, koupit si 5-10 knížek a můžete mít vždycky nějakou při sobě. And the third law is you have to actually take the books out of your bag and show them to the people. A další věc je, že musíte vytáhnout z tašky a ukázat ty lidem tu knihu. Because the more you show, the more you sell. Čím víc ukazujete, tím víc prodáte. Just like you see this display here on the table. Tady když vidíte to, jak je to vyrovnané na tom stolku. It makes such a difference whether you have the book just lying flat on the table or you have a rack where you display it, where people can see it from far. Tak je to obrovský rozdíl, když tu knížku máte položenou takhle na placato, nebo máte takhle vyrovnanou jednu nad druhou, že to vidět už z dálky. So showing the book means put it in the people's hands. A ukázat knihu znamená dát ji lidem do rukou. I was just in Abidjan, Ivory Coast, West Africa. Byl jsem v západní Africe, Abidjan. Ivory Coast, West Africa. Západní And we were in a big marketplace with thousands of people selling things. A tam bylo velký tržiště, tisíce lidí tam prodávali. Harina. Měli jsme Harina. It's about 35 in our group. Bylo nás asi 35. 30 doing kirtan and 5 with books. 30 dělalo kirtan a 5 bylo s knihami. Big crowd was coming, close, you know, big circle of people. Velký dav lidí se kolem nahrnul, velký kruh lidí. And most of the devotees, they were holding the book behind their back and they were preaching. I could see that this was the mudra, you know, they were just preaching, but the book was behind the back. Takže většina oddaných měli takhle schovanou knížku za zády a tak s touto mudrou prostě kázali, já jsem se na ní díval, ale kniha byla za zády. So I went up to them and said, look Prabhu, you have to take this hand in the front and you put this in the back and this is how it works, you know, that's the mudra. You actually give the book and talk about the book. A ve skutečnosti ta mudra Prabhu musí být jiná, se mi vysvětlil, musíš tu ruku s knihou vytáhnout dopředu a tuhle tu ruku schovat za záda a tak tímto způsobem můžeš tu knihu prodat. If the book is in your hand, it will stay in your hand. Pokud ta kniha je ve tvé ruce, zůstane ve tvé ruce. If you put the book in the other person's hand, it will stay in the other person's hand. A když to dáš druhému do ruky, tak to zůstane v jeho rukách. We'll get a little later into the technical side of it. Do toho se ještě dostaneme později do těch technických věcí. So like now, in the summer, there's so many festivals. Teď v létě mnoho festivalů. You can just have a little Hare Krishna tent with some kirtan and some books. A můžete mít takový malý stánek Hare Krishna s kirtanem a s nějakými knihami. I think everybody will notice that there is some Bhagavad Gita. Já myslím, že každý si všimne, že tady jsou nějaký Bhagavad Gita. Oh, okay, all right. What is this book? Tak dobře, tak o čem je tahle knížka? It looks pretty bright, pretty orange. Vypadá dost oranžově, taková zářivá. If you have a few different languages, people will really appreciate it. Když máte několik různých jazyků, tak to lidi hodně ocení. Like in Czech and Slovak, you have so many tourists coming. So if you have some English books, you have some German books, like that, maybe French, people will really appreciate and they will buy it just because you have their language. A když tady jsme v Česku a Slovensku, tak sem jezdí mnozí turisté, tak mít nějakou knížku v angličtině, v němčině, možná ve francouzštině, tak ty lidi to ocení a potom si ji pořídí. And
Law number 4, we have to organize. A další čtvrtý zákon je, že to musíme organizovat. Like, if you want to do this on a regular basis, you just look at your yearly schedule and you choose different weekends where you can do this Harinam and with book distribution. Jenom pokud to chcete dělat nějak pravidelně, tak se podíváte do svého kalendáře a naplánujete si víkendy, kdy můžete dělat právě tenhle program Harinam a rozdávání knih. And organizing means planning. Organizování znamená plánování, Preparing prasadam, připravit prasádam, some training seminars like we're doing now. nějaký semináře, jako děláme teď. So now we're going to show you a few programs that work. Takže teď vám ukážeme nějaké programy, které fungují. Sometimes you have to think out of the box. You know this expression, out of the box? Někdy musíte myslet, má to nějaký český ekvivalent. Like for the most part, people are used to the street distribution. They think that's all Sankirtan means, street. Prostě musíme být z toho našeho pojetí a pro většinu oddaných to znamená, že Sankirtan znamená, že musíme jít na ulici. Most books in the world are not distributed on the streets in ISKCON. Ve skutečnosti v ISKCONu většina knížek není rozdávána na ulici. Most books are distributed door to door. Většina knížek se rozdávají od dveří ke dveřím. Because many of our congregational members are not feeling comfortable to go on the street and stop people and give them the book and ask them for something. They feel it's too much. I can't do this. A mnozí naši kongregační členové se necítí komfortně, je to pro ně těžké udělat, jít na ulici, zastavit lidi, dát jim knížku a tak dále, prostě to nemůžou dělat. So we'll show you a few different programs that work and you can try them in your own places. Takže teď vám ukážeme nějaké programy, které fungují a můžete je taky vyzkoušet. Like this Sankirtan festival, you take everybody out on Harinam and you have some books also. Jako Sankirtanový festival, vezmete všechny na Harinam a máte sebou nějaké knížky. This is a great fun program. To je velice zábavný program. Then we have smart boxes. Potom máme ty smartboxy. Some nice stand with some books and some donation box, and you can put them in different places and people will take the books and put the money inside. Takže máte prostě stojánek s knížkama, kam lidé můžou hodit nějaký příspěvek a vzít si knihu a můžete to umístit do různých částí, do různých míst. San Diego has 50 of those boxes. V San Diego je 50 takových boxů. Every box is doing 20 books per week. Každý ten box dělá 20 knih za týden. So they do 1000 books per week just with the boxes. Just one person has to drive around and take the money and put the books in. Je to 1000 knížek za týden jenom z těch krabic. Z těch boxů jenom nějaká osoba kolem to musí objet a doplnit knihy a vybrat peníze. And they have them in Indian shops, in vegetarian restaurants, in yoga schools, in hairdresser places. A mají to v indických obchodech a v jogových školách a tady v holičství a tak dále, ve vegetariánských restauracích. So if you just work smart and you just find all these places, you can do a big distribution. Jenom když trošku budeme přemýšlet, tak můžeme najít ty různá místa, kde se tato distribuce může Then have a table with a nice sign and a nice rack with books alongside your Harinam, your bhajan. It really attracts the people. They come to the table. A zároveň, co se dělá bhajan, kirtan, tak můžete mít takhle stoleček, kde jsou ty knížky pěkně vystaveny a to přitahuje ty lidi. Because people feel comfortable. Oh, there is a table. Okay, I can go. A lidé se cítí tak pohodlně, jo, tady nějaký stoleček, tam můžu přijít a podívat se na to. You can distribute full sets. A můžete rozdávat plné sety. Like Prabhu, he had this library program. He wanted to give a set to everybody. Jako Prabhupada měl ten program pro knihovny. Chtěl, aby všichni dostali set. How many of you have a full set of Prabhupada's books? Kolik z vás máte plný set, celý set Prabhupadových knih? Okay, that's pretty good. To je docela dobrý. Usually it's less than 10% of our congregation. Obecně je to méně než 10% naší kongregace. How many of you have read all of Prabhupada's books? Kolik z vás přečetli všechny Prabhupadovy knihy? Okay, your homework for this week. Read all of Prabhupada. Takže teď máte domácí úkol na tento týden, přečtěte všechny Prabhupadovy Now, knihy. if you read one shloka per day, Bhagavad Gita will take you 2 years. Když si přečtete jednu šloku denně, tak Bhagavad Gita vám zabere 2 roky. Srimad Bhagavatam will take you 43 years. A Srimad Bhagavatam vám zabere 43 let. Most of you can still do it. Většina z vás to ještě pořád může stihnout. You just start today. Jenom začněte dneska.
You may think, oh, I can't read for hours and hours, but one shloka, yeah, I can do one shloka. It's possible. Můžeme si říct, nemůžu číst hodiny a hodiny, ale jedna šloka, tak to bych mohl zvládnout. If you read 1 hour per day, in 4 years you have read all the books. Když čtete 1 hodinu denně, tak za 4 roky přečtete všechny knihy. If you read 2 hours per day, it will take you only 2 years, and you have read all the books. A pokud čtete 2 hodiny denně, tak vám to zabere 2 roky a přečtete všechny And knihy. if you say, I don't have any time, life is too busy, it's just crazy, I just can't do it. A když řeknete, nemám žádný čas, život je moc intenzivní, je to prostě blázinec, prostě to nedokážu. You just take your alarm clock and you put it 1 hour earlier. Tak si vezmete jenom svůj budík a natáhnete ho o hodinu dřív. And then there is your extra hour for A reading. to je vaše extra hodina na čtení. Free gift To je zdarma tady dárek for you. pro vás. It works. Funguje to. You know why the Swamis get up so early? Because otherwise they can't do their study, they can't do their writing. Because in the day they have to be here for us. Proč ti svámi tady vstávají tak brzy? Protože jinak nemůžou stihnout své studium, své psaní, aby tady potom během dne mohlo být pro nás. Prabhupada stayed up in the night to write his books while the whole world was sleeping. Šla Prabhupada vstával v noci, když celý svět spal, aby psal své knihy. So, Shastradana. Že tady je Shastradana. Ta-da, ta-ta-ta-ta-ta-da. This is the key word, yes. We have our expert here who has been doing Shastradana for many years, and we will hear a presentation by him. Takže máme tady experta na Shastradanu, který to dělá už mnoho let, tak tady teďka bude mít svou prezentaci. Achyuta Gotra Prabhu. So, you can just give him the mic and he can sit here. Yes. And he will tell us the secrets of success, how he has been so successful in doing this program. Takže já bych řekl, ten Shastradana program, on běží od roku 2006. Každý rok se rozdají knihy, takže můžeme ukázat něco. Je Shastradana. The PDF file? The PDF, huh? No, this one's this. First. And now? Yeah, everyone will say something. Okay. Just tell me which one. Naposledy byla ta prezentace v roce 2008, od té doby už ty prezentace nebyly, takže můžeme těm, kteří nebyli na nich v té době, tak říct, co Shastradana vlastně udělala v krátkosti. Potom vlastně se dělám teď za tento rok a co už je plán do budoucnosti. Takže rozdávali se knihy do dětských domovů. Ještě řekneme, Shastradana program je sponzorský program. Těch, kteří nemůžou jít rozdávat knihy, dají příspěvek a my, tým Shastradana, ty knihy rozdáme. Takže v minulosti od roku 2006 do teďka vlastně se dělo, tohle jsou knihy, které se dávaly do dětských domovů, všechny se poslali. Next one? Yeah, it's quick. Yeah, it's gone. Yeah, these books goes to the, sorry. Yeah. Tyhle knihy se daly do vězení, všechny knihy šly do všech věznic, já myslím, že 31 věznic České republiky. A vždycky se našel někdo, kdo byl ochotný ty knihy do věznic v tu dobu sponzorovat, takže se poskládaly tyhle příspěvky a nakonec tyhle knihy šly do všech věznic. Next. Tyhle knihy šly do základních škol. V těch základních škol je hodně, my jsme vybrali ty největší kolem Prahy a v České republice, kde souhlasili, že ty knihy tam budou v knihovnách, knihovničkách, ale ty děti si je můžou vzít jako podklady pro to, co se učí. Tyhle ty knihy, tohle je kniha, takový projekt Kniha za krev, the book for the blood.
tak dostali knihu. 3 nemocnice dostali stohy knih, který oni dostali zdarma, který byli zaplaceni vlastně oddanýma, kteří přispěli na tyto knihy. A ty doktorky velice rádi dávali tu knihu. Věděli, o čem je a velice rádi těm všem za tu krev tu knihu dali. Protože jim nemohli dát nějaké peníze, tak jim dali vlastně knihu. Dokonce jsme potkali rovnou někoho, kdo vycházel z toho, jak daroval krev, tak ona řekla, tak tady je první, můžete si ji vyfotit. Měl nějaký fotky ještě z toho. Tohle to je současnost. No, už se dávaly knihy, od té doby se dávaly knihy do čajoven, všech čajoven v Praze, potom do čajoven České republiky, kde chodí takový alternativní lidé, kde velice rádi čtou, takže tam můžou vzít knihu Prabhupády a hned si ji vzít. Takže do teďka se dávají do čajoven a různých čekáren. Tady ta složka obsahuje současnost, tento rok, co se udělalo od tábora 2012 do tábora 2013, do tohoto tábora. A tam vlastně bylo rozdáno přibližně každý půl rok se rozdávají knihy. Vidíme tam našeho distributora, už tam Kšetru, který rozdává do estonských knihoven v současné době. Tohle jsou, vlastně děláme 7 okresů, už se udělalo, už je tam 7 okresů se udělalo středočeského kraje, takže začalo se Prahou, Praha východ, Praha západ, Beroun, se dělal teď naposled, Kladno, Mladá Boleslav, takže tyhle všechny okresy se udělaly. Jak se mluvilo o organizování, plánování, tak vlastně se naplánují všechny vesnice, jejich otvírací doby všech knihoven, ať maličkých knihoven nebo velkých knihoven, a už je tam Prabhu, už ten rozvrh potom vezme a objede všechny knihovny. Trvá mu to zhruba 4 až 5 dnů v kuse, od rána od 7 hodin až do 6 večera. Takže tohleto je z okresu Kladno, z podzimu, a teď na jaře vlastně čerstvě před táborem se dokončil okres Beroun. A tohle to je z tohoto posledního rozdávání vlastně teď. Takže on má potom, nebo protože tam můžeš říct, jaký byly názory třeba lidí, jenom v pár větách, jaké byly ohlasy těch lidí. Co se týče knihoven, tak lidi, ty knihovnice nebo knihovníci jsou překvapení, že v dnešní době můžou dostat něco zadarmo. Jsou fakt rádi a později vlastně to ocenějí, protože v dnešní době nic není zadarmo. Když je tady možnost vlastně dostat knihy, ve kterých je poznání, to jsou vlastně návody na život, které rozdáváme, tak můžu se vždycky zeptat těch lidí, jestli mají nějaký zážitek ze svého života, který jako není možný vysvětlit hmotnými zákony. A když se shodneme, že není jenom ten materialismus, ale že je něco, co nás přesahuje, že existuje duchovní život, který můžeme praktikovat, a tedy je návod na něj, tak ty knihovnice nebo ty knihovníci, oni hned začnou přemýšlet, jestli ve svých čtenářích jsou nějaký ezoterici, kteří se zajímají a zařadí je jako nové knížky a vlastně můžou se z takovýchto lidí stát další oddaný, můžou je přijmout a můžou je číst a můžou je číst doma. Takže je to velice důležitý projekt. Žádáme všechny oddaný nebo námahatís, který nemají možnost rozdávat knížky, aby se zapojili do toho projektu a tímto způsobem vlastně mohli takto rozdávat. Takže
Takže já jenom to uzavřu, to bylo vlastně fotky ze současnosti a tohle byly, co byly poslední fotky, tak to byly fotky z čekáren, kde vlastně, když navštívíme ty města, kde jsou knihovny, tak my už potom vlastně dáváme do všech míst, kde se dají ty knihy dát, to znamená i čekárny, lidi čekají na holiče, kadeřnictví a podobně. Potom. A poslední věc je, co je tady možnost distribuce knih přes stojany, book racks. A to je vlastně, že my ty stojany máme, pro nás je nechal vyrobit tady Švéta Prabhu. Ty stojany, ty stojany vlastně máme asi 10 a ten program je, že kdokoliv může ten stojan si od nás vzít za zálohu 1000 korun, my mu tu zálohu potom vrátíme, když ten stojan vrátí. Tenhle stojan může vzít, umístit ho někam, kde je například vegetariánská restaurace nebo zdravá výživa, kde chodí lidi, kde chodí veřejně lidi, něco kupují. A starat se o ten stojan tak, že naplní ho knihami, je tam kasička, lidi dávají příspěvky dobrovolné za ně. Tam cedulka, něco přispějte, jednu knihu vemte, oni si vezmou knihu a ten příspěvek, ten oddaný, co má ten stojan na starost, tak jenom vybere tu kasičku a jednou měsíčně třeba nakoupí knihy a zase tam dá. Takže první investice, potom už vlastně žádná investice, ale rozdané knihy. Takže to je program, kdo chce víc, tak si může informovat u mě a více na stránkách www.chantrada.cz. Takže. So thank you so much for sharing this valuable information with us. Tak děkujeme, že jsi s námi podělil za tyto hodnotné informace. Shastradhana works great because books are going everywhere. Shastradhana funguje pěkně, protože knihy jdou všude. And you know, in a library, so many people go to check out books and to read them. A do knihovny chodí tolik lidí, aby se tam podívalo po knížkách a přečetli si. In the school I went to in the mountains, they had first canto of Bhagavatam in the library. A do školy, kde jsem chodil v horách, tak tam měli první kanto Bhagavatamu v knihovně. I don't know who put it there. Nevím, kdo ho tam dal. But I'm happy somebody put it there. Ale jsem rád za to, že ho tam někdo dal. All of us are here because either we got a book or we met a devotee who got a book. A všichni jsme tady jenom díky tomu, že jsme dostali knihu nebo potkali oddaného, který dostal knihu. So without Prabhupada's books, we would not be here today. Bez Prabhupádových knih bychom tady nebyli. And that would be really sad. To by bylo hodně smutné. Because it's kind of nice, you know, to be together with the Vaishnavas. Protože je to docela hezký být spolu s Vaishnavy. So Shastradhana is a wonderful program. Please check it out and see how you can get involved and how you can support it. To Shastradhana je pěkný program, tak můžete si zapřemýšlet, jak se do toho můžete zapojit a podpořit to. Then we have traveling Sankirtan parties. A potom máme traveling Sankirtan party. I think this is going on and it can go on more. Myslím, že to tady probíhá a může to probíhat víc. If you want to have a great vacation and get away from your place, just call up one of your friends and say, hey, I want to go with the band. A jestli chcete mít nějakou dobrou dovolenou, tak dobrý prázdniny, tak jenom zavolejte někomu z vašich přátel a řekněte, hele, chci jet s tebou venem. And there's so many festivals. A je mnoho festivalů v létě, Especially in the summer. zvláště v létě. There's music festival, film festival, food festival, art festival, drama festival, festival. There is a festival practically every weekend. There is a festival in the summer. Je festival hudby, festival umění, festival filmů a festival festivalů, prostě každou chvíli nějaký festival. So you just go there. Jenom tam jděte. And after a while you make friends with the organizers and they will start inviting you, especially the alternative ones. Po nějaké době se seznámíte s těmi organizátory a oni vás budou zvát, zvláště takový ty alternativní. And there's thousands and thousands of people who go to these events and they will all come and see your book table and hear your bhajan. A chodí tam tisíce a tisíce lidí, kteří všichni přijdou a uvidí váš stoleček a uslyší váš bhajan. You just have to target, you just have to organize it in the right way. Jenom se na to musíte správným způsobem zaměřit a zorganizovat to celé. Then door to door is a great way how to distribute.
A odevřít ke dveřím je úžasný způsob, jak rozdávat knížky. You know, you just go and you knock on the door, and then the door opens. Jenom jdete a trošku zaklepete a dveře se otevřou. And then a person stands there. A pak tam někdo stojí. And then you ask them, do you live here? A pak se jim ptáte, vy tady bydlíte? And they say, yes. And they start to smile. Ano, a usmíjou se. And you say, wonderful, you're qualified. No úžasně, tak jste kvalifikovaní. This is for all the nice people who live here. To je pro všechny lidi, kteří tady bydlí. Oh, okay. No tak dobře. You know, they can't run anywhere because they're at home. They cannot run away. They're at home. Oni nemůžou nikam utíct, jsou doma, nemají kam utíct. And people are more relaxed, you know, because they're at home, you know, so there's nothing to worry about. It's my place. A lidé jsou víc klidní, nebojí se tolik, protože jsou doma, tak jsou více takový On the uvolnění. street, people sometimes are a little defensive, a little shy. A na ulici ty lidi jsou někdy trošku defenzivní a takový stydliví. But in the home or in the office, people are, you know, they're a little more down to earth. A takhle doma nebo v kanceláři, tak jsou trošku tak nohama na zemi. So you can go door to door, the whole country. Můžete chodit od dveří ke dveřím po celé zemi. And that means you don't need any infrastructure. Wherever you live, you just work in that area of the city or that neighborhood or that village, and just every 6 months you go around and you visit the people and you cultivate them. A jenom tam, kde žijete, v okolí, kde pracujete a tak dále, tak jenom každých 6 měsíců můžete obejít ty okolní domy a tak dále a navštívit ty lidi a kultivovat je. You know how many people became Jehovah's Witnesses just because somebody was coming by their door every other month and they started talking to them, and after a while they started reading their literature and they became. Víte, z kolika lidí se stali jeho věstí jenom kvůli tomu, že tam někdo chodil každých pár měsíců a navštěvoval je a začal číst jejich literaturu a tak dále. You can take the kids out on Sankirtan. Children love Sankirtan. A děti můžete vzít na Sankirtan, děti to mají rádi. Book distribution to the prisons. These people have nowhere to run. They have a lot of time, so they can read the books. A taky ve vězení, tam opravdu nemají kam utéct, takže mají hodně času na čtení knížek. One devotee in New Zealand, he read Bhagavad Gita for, I think, 7 times in prison. And then he came out and he joined the temple. Jeden oddaný na Zélandu tak četl asi 7krát Bhagavad Gitu ve vězení a pak, když ho pustili, tak se připojil k oddaným. Book distribution through e-books. Potom skrze e-books můžeme rozdávat. You can preach through the internet. Skrze elektronické knihy a můžete kázat skrze internet. Like our friend Michael from Slovakia, he's doing with his reincarnation page, preaching to 168,000 people. A jako tady náš přítel ze Slovenska káže tímto způsobem přes stránky reinkarnácia 168 000 lidí. Somebody can do that here also in Czech. Tady to taky může někdo dělat v Česku. Learn from him. Naučte se to od něj. We're just giving you ideas here. To jsou jenom nějaké takové myšlenky, nápady pro vás. Hotels and motels, when people travel, they have time, they can read. V hotelech a motelech, když lidi cestují, mají čas, můžou si něco přečíst. In America alone, they have distributed more than 150,000 Bhagavad Gitas to hotels and motels. V Americe samotné rozdali víc než 150 000 Bhagavad Git jenom do hotelů a motelů. That's their webpage, motelgita.org, if you like to find out. Takže to je potom jejich webové stránky, když byste si o tom chtěli zjistit víc. Hospitals, doctors, dentists, lawyers, wherever there is a waiting room and a table where people have to wait and they can take something and read. That's a good place where to put books. Doktoři, právníci a tak dále, tak všude, kde jsou nějaké čekárny, kde lidi čekají, tak to jsou dobrá místa, kam umístit knihy. Also, when people go to these places, they have some problems, you know, so it's usually a good time. Takže taky hodně lidí, většinou, když tam chodí, tak mají nějaké problémy, tak to je dobrý čas, kdy So Sankirtan is for everybody. Sankirtan je pro každého. And it's not just about books. A není to jenom o knížkách. Once you have your team spirit, and everybody feels part of the team, you can also do the monthly temple cleanup. A takže když už máte takový celý ten spirit a tým a tak dále, tak můžete udělat i takové měsíční čištění chrámu. These devotees look pretty blissful. They look pretty ecstatic. Vypadají docela blaženě tito oddaní. Can you imagine you can be so happy and blissful cleaning?
Dokážete si představit, že jste blažení z uklízení? And these are all volunteers, these are all congregational members. They're not people who live in a temple. They go to the temple to do service. To jsou všechno dobrovolníci, kteří chodí do chrámu jenom dělat službu a nežijou v chrámu. Every center should be an educational institution where people can learn not just Shastra but also life skills. How to cook, how to do kirtan, how to worship the deity. A v každém chrámu by se měli také oddaní vzdělávat nejenom jak studovat šástru, ale také jak dělat různé činnosti v oddané službě, jak vařit, jak dělat kirtan a tak dále. Like these bhajans and kirtans we're doing here every evening, you like them? Ty bhajany, které tady děláme večer, líbí se vám to? You can have that in your center. Můžete mít také ve vašem centru. Every week you can have that. Každý týden to můžete. And people just know. Friday night is kirtan night. Okay, I'm going to the Hare Krishna temple. Tonight is bhajan or kirtan night. A lidé můžou vidět, každý pátek to je kirtanový večer, tak já půjdu do chrámu. Have prasadam parties. A prasadam party. And Harinam. Harinam. Harinam is the magic because people get attracted by when they see people chanting and dancing. It's like a magnet. It's very attractive. Harinam je prostě velice uchvativý, když lidé vidí oddané zpívat a tancovat, tak je to jak magnet, velice je to přitahuje. You can take your whole family and go out to the park and have a Sankirtan picnic and you bring some prasadam and you bring some books and do some bhajan. Můžete vzít celou svoji rodinu a přátelé, udělat taky Sankirtanový piknik, mít tam nějaké prasádám a nějaký bhajan, mít celou knihu. And there's a lot of people in the park and they want to know who are your people and why you're dressed like that. Oh, that's a nice book. A je tolik lidí v parku, tak se vás budou ptát, no co jste zač a proč se takto oblíkáte a koupí si nějakou knihu. You can get a double-decker from England and drive around and do Harinam, the double-decker. A můžete si takhle z Anglie pořídit dvoupatrový autobus a dělat Harinam a takhle jezdit kolem. In New York they had a flatbed truck. You know flatbed truck is? Like a truck, like just flat, and the devotees were sitting there. Sometimes they build like a temple out of wood. They look like Indian temple. Prabhu had that in New York. And they would drive very slowly in the center of the town. And can you imagine people looking? There's this Indian temple moving on the street, you know, and there's these people doing ecstatic kirtan, you know, they're like, wow, what's this? Tak stejně jako Prabhu to měl v New Yorku, tak v New Yorku mají takový jako nákladák s plošinou, kde sedí ty oddaný, je tam celý, se třeba udělá jako indický chrám a pomaličku to jede městem a oddaný tam dělají kirtan, dokážete si představit, jak ty lidi na to čučí. You Czech people are known as to be one of the most creative and most versatile and intelligent people because historically you had to struggle, you had to find your niche, so you did it. So use this talent for the Sankirtan mission of Mahaprabhu. Takže použijte tento talent toho, té vynalézavosti a tak dále a inteligence pro to, aby jsme rozšířili tu misi Šri Chaitanya Mahaprabhu. So how to distribute a book? How does this actually work? Tak jak rozdat knihu, jak to vlastně celé funguje? We use the right fruit principle. Tak používáme princip zralého ovoce. It means you pick the right fruits and you leave the unripe fruits on the tree. To znamená, že trháte zralé ovoce a to nezralé necháváte na stromě. Ripe fruit is a person who is soft, juicy and easy to pick, like this gentleman here. Zralé ovoce je takové měkké, šťavnaté a lehko se trhá, jako tady ten mladík. You know, when you do Harinam, some people stop and they watch and they smile and they start moving. So you just go up to those people. They're very easy. They're easy to pick. They're almost falling to the ground. You have to catch them, otherwise they fall. Lidi, kteří se smějí, trošku se pohybují při Harinámu, tak zatím jdete, protože ty se snadno trhají, už v podstatě padají, jenom musíte chytit. And then you have other people, like this gentleman, they're hard, dry and hard to pick. You know, I don't like the way how his hand, his finger is pointing, you know. Tak tady na tom gentlemanovi vidíme, že to je zase jiný druh ovoce, to je tvrdé, suché a těžko se trhá. This mudra says, I will not get a book today. Maybe tomorrow, but not today. Tahle mudra říká, dneska si knížku neberu, možná zítra, ale dneska ne. Don't worry. There is 10 million people in Czech, 5 million in Slovak, 7 billion people on earth. Don't run after anybody. If they don't want, thank you very much. Hare Krishna, have a nice day. And somebody already looking at you and smiling at you. Turn to that person.
Takže s tím si nedělejte starosti, tady 10 milionů lidí v České republice, 5 milionů na Slovensku, 7 miliard na celém světě. Takže prostě jenom řekněte pěkný den a otočte se na další osobu, která už se na vás směje. We're not selling paper and ink. A my neprodáváme papír a inkoust. What is it that you like to give people? Co je to, co chceme dát tím In lidem? one word or less. V jednom slovu nebo my. What do you want to give people? Co chcete dát lidem? Krishna, that's nice. What do you want to give people? Happiness. Yes. Peace. Wisdom. Okay, what else? Knowledge. Okay, your homework for this weekend, please make a list with all these words. These are like buzzwords. You know buzzwords? Bzz, buzzwords. That's what I want to give to people. And that's what they're actually looking for. Tak můžete si udělat seznam takových těch klíčových slov, který popíšou, co vlastně těm lidem chcete dát. So preaching, book distribution is not telling a lot of stories and having big arguments. Rozdávání knížek není o tom vyprávět velké příběhy a mít tam nějaké velké argumentování. You have to find that one point, just one soft spot, one point that they're interested, and that's all it takes. Stačí najít nějaký jeden bod, o který on se zajímají, kde se zajímají a to je, co to chce. Like this book teaches the art of inner happiness. Everybody looking for happiness. A tyto knihy učí vnitřní štěstí, každý hledá štěstí. So I tell people, I'm a monk, I teach people how to be happy. Já říkám lidem, já jsem mnich a učím lidi, jak být šťastný. Have you seen any happy people today? Už jste dneska viděli někoho šťastného? And then they have to answer. A pak musí odpovědět. They say yes, they say no, they say maybe. That's okay, they start to talk. That's good. You engage them in a conversation. A oni řeknou ano, ne, možná a to je a řeknou cokoliv, tak už je zaměstnáváte v nějakém rozhovoru. A question mark is like a hook. You can hook people with a question mark. A ten otazník, to je takový háček, za který chytáte ty lidi. If somebody doesn't want to talk to you, you just ask them a question. Excuse me, are you from here? Can you help me? A když někdo s vámi nechce mluvit, tak vy můžete jenom se ho zeptat. Prosím vás, promiňte, jste odsud, můžete mi pomoct? And they stop, and then you can talk to them. Oni se zastaví a pak s nimi můžete mluvit. So, books on yoga and meditation teaches you how to become free from stress. Takže knihy o józe a meditaci vás učí, jak se osvobodit od stresu. Have you heard of stress before? Už jste slyšeli něco o stresu předtím? No, really. Ne, fakt. You look very peaceful. Vypadáte velice klidně. I can see it in your eyes. Můžu to vidět ve vašich očích. You have very special eyes. Máte velice speciální oči. So, say some compliments, you know? Not too heavy, but just something nice, you know? Lehce můžete polichodit, ne moc, ale něco říct pěkného. Like older guys, I always ask them, are you a teacher or a doctor? Jako starší pánů se tam, jste učitel nebo doktor? Okay, what is this book? Co máte za knihu? Just appreciate people. Jenom trošku ocenit ty lidi. This is for all the nice people here. To je pro všechny pěkné lidi tady. Are you one of the nice people? Jste tady jeden z těch pěkných lidí. Even if they say no, they will still smile. A když řeknou ne, tak se přesto budou usmívat. So, a lot of times devotees have a problem either stopping people or asking for donation. A většinou na ně mají vždycky problém buď se zastavením těch lidí, anebo s požádáním o příspěvek. Best is you just learn from the experts. There's dozens and dozens of devotees here who have done it a million times. You just go with them and you watch them. Nejlepší je se zeptat expertů, kteří tady sedí a dělali to už milionkrát a být s nimi a podívat se. I'm sitting here today on this chair because I have made most of the mistakes that you can make. A já tady sedím teďka na té židli jenom z toho důvodu, že jsem udělal většinu z těch chyb, které můžete udělat vy. That's my qualification. To je moje kvalifikace. And I like to talk. A rád mluvím. So, you are allowed to make your own mistakes. Tak vám je dovoleno udělat vaše chyby. But if you can learn from others, it saves you a lot of time and a lot of pain. A když se můžete poučit od druhých, tak vám to ušetří hodně času a taky hodně When I joined in 84, there was no seminars. V roce 84, když jsem se připojil, nebyly žádné semináře. There was no websites, there was no emails and all that stuff.
žádné webové stránky, žádné e-maily, nic takového. It's just here is the books and here is the street. Okay, I'll pick you up tonight at 6 o'clock. Tak tady jsou knížky, Okay, all right. Tady je ulice, tady máš knížky a přijdu pro tebe v 6 večer, tak tam So it's a either you swim or you sink. buď budeš plavat, nebo se utopíš. And some people, they sank. Někteří se utopili. They were not there at 6 o'clock in the evening. Už They tam were nebyli gone. v 6 večer. But now the time is different. Ale teď už se časy změnily. Now we have all this stuff. Teď už všechny tyto věci máme, But still, it's all based on our own desire. ale pořád je to všechno založeno na naší vlastní touze. Devotional service is voluntary. Ode nás služba je dobrovolná. We're not telling, oh, you have to distribute 5,000 books, otherwise you can't get initiated. Neříkáme, musíš rozdat než 5,000 knih, jinak nemůžeš dostat zasvěcení. We're not saying like other movements, you know, you have to take 50 books per week, otherwise you can't be a member of our church. A neříkáme, jak jiná hnutí, že nemůžete být členem naší církve, pokud si neodeberete každý týden 50 knih. Because it's voluntary. Je to dobrovolné. Prabhupada came to the West just with the Bhagavatam. Prabhupada přišel na západ jenom s Bhagavatamem. And he worked for 8 years in India just to produce these 3 books. A 8 let v Indii pracoval na tom, aby vydal tyto 3 knihy. When he gave his talk at the university, at the end he told the professor, I have brought these books all the way from India for my very special friends. A když mluvil na univerzitě, tak na konci řekl těm profesorům, já jsem přivezl tyto knihy až z Indie pro mé velice speciální přátelé. Professor took the books. A profesoři si How can you knížky. refuse if somebody offers you friendship? Jak můžete odmítnout, když vám někdo nabídne přátelství? Charlie Chaplin said, if you just show up at the right time, at the right place, and you're enthusiastic, you will be a success. Charlie Chaplin říká, že když se objevíte ve správnou dobu na správném místě a jste nadšení, budete úspěšní. Do you want to hear a story about Charlie Chaplin? Znáte ten příběh Charlie Chaplin? One time Shama Sundar was traveling in a flight with Prabhupada. Jednou Shama Sundar letěl letadlem s Prabhupádou. And they brought on the movie. You know, then there was big screen. And so he thought this is Maya, and he went to sleep. A Shama Sundar, tam byla taková velká obrazovka, on si říkal, no to je celý Maya, tak usnul. After half an hour he woke up and he saw Prabhupada was laughing and laughing and laughing and he had tears in his eyes. He was crying. A po půl hodině se zbudil a viděl, jak se Prabhupada směje a z očí mu tečou slzy. And he was watching Charlie Chaplin. A díval se na Charlie Chaplina. And so he got a little bewildered. Byl trochu zmaten. Anyway, later on, Gurudas went in Vevey on the lake of Geneva and he gave a book to the wife of Charlie Chaplin. A později Gurudas v tom jezeru v Ženevě tak přišel dát tomu Charlie Chaplinovi knížky. And a few years later, Manželce Charlie Chaplina, ja. and a few years later, after he had died, he went back to that home. A o několik let později, když Charlie Chaplin zemřel, tak se vrátil do toho domu. I think it was Chai Gurudev who went, or some devotee went. And they talked to the wife, and she said that in the last few months, Charlie Chaplin was sitting in the garden in his rocking chair, and he was reading Bhagavad Gita every day before he died. Myslím, že to byl Chai Gurudev nebo někdo, kdo tam byl, a ta manželka řekla, že poslední 2 měsíce předtím, než zemřel, tak seděl ve svém houpacím křesle na zahradě a četl tam ty knihy a potom umřel. So Prabhupada liked Charlie Chaplin, and Charlie Chaplin liked Prabhupada. Takže Prabhupada měl rád Charlie Chaplina a Charlie Chaplin měl rád Prabhupádu. Does that mean Charlie Chaplin is bona fide? Znamená to, že Charlie Chaplin je bona fide? No. But you get the point. You have to extract the essence from every story, okay? Musíte vytáhnout tu esenci z každého toho příběhu. So Prabhupada was a book distributor. Prabhupada byl distributor knih. All our spiritual masters are book distributors, they're preachers. Všichni naši duchovní mistři jsou distributoři knih, jsou kazatelé. His Holiness Bhakti Vaibhav Swami was distributing books in Germany. He was distributing books in Beirut, in Lebanon, during the war, while the bombs were going off. He went door to distribute books. He came out of the building, boom! The whole building just collapsed in a bomb. Bhaktivedanta Maharaj rozdával knížky v Německu a rozdával knížky v Beirutu, v Libanonu, když tam byla válka a lítaly tam bomby, a když vyšel z toho, chodil ode dveří ke dveřím, a když vyšel z toho baráku, tak potom
ten barák vylítl do povětří. His Holiness Bhakti Vikas Swami Maharaj is distributing books in England and also in India for decades and still is publishing and distributing books. A jeho svátost Bhakti Vikas Maharaj rozdával knížky v Anglii a potom v Indii a tak dále. Do dneška rozdává a publikuje knihy. His Holiness Navina Nirada is publishing and distributing books, and RVC, Rupanuga Vedic College, is the biggest traveling Sankirtan party in America, distributing Prabhupada's books. A Navina Maharaj také vydává, nebo distribuje knížky a jejich Rupanuga Vedic College tak má největší Sankirtanovou skupinu v And His Americe. Holiness Kadambakana Maharaj and his disciples are distributing books all over the world. A žáci jeho svátosti Kadambakana Maharáži tak rozdávají knížky po celém světě. So, let us try to imbibe the mood, the essence of our sampradaya. Snažíme se tak nějak si zažít ten mood, tu náladu, tu esenci naší sampradaj. That mood is to show compassion, to show mercy, to show kindness to other living entities. Ta nálada je projevit milost, laskavost, soucit s ostatními živými bytostmi. And for the most part, people cannot spend so much time with us because they don't have so much time, we don't have so much time and patience. A většinou s námi lidé nemohou strávit moc času, nemají moc času, my taky ne. But we can give them the best thing that we have, and that's Prabhupada's books. We can give them that and say, look, you just take this and you will really be happy. Ale můžeme jim dát tu nejlepší věc, kterou máme, můžeme jim dát Prabhupádovu knihu a říct, tak může být opravdu Of course, štěstí. it's not enough to just sell the books. Samozřejmě není to dostatečné jenom We prodat should take knihy. people's contacts Měli bychom si vzít na ně kontakty na and ty invite them a pozvat je. and take care of them and help them on their devotional path. A postarat se o ně a pomoci jim na cestě oddané služby. Book distribution is not the end, it's the beginning. Rozdávání knížek není konec, to je začátek. Just like initiation. Initiation is not the end. It's to initiate. It means to begin. Congratulations, you made it to the start line. You've been admitted to the race. Takže stejně jako zasvěcení, to není konec, to je začátek. Tím jste se dostali na tu startovní čáru a teď jste byli přijati k tomu závodu. So these books are priceless. Takže tyto knihy jsou nedocenitelné. People always ask me, okay, how much should I give? A lidé se mi ptají, kolik mám dát. I say, well, most people give their whole life, you know. Já říkám, že většina lidí dává celý život. If you can't do that, just give $1 million or 2. A když tohle nemůžeš udělat, tak aspoň 1 nebo 2 miliony. Okay, you know. All right, just give as much as you can. No tak dobře, tak dej aspoň tak hodně, jak můžeš. If we value something, people will appreciate also, and they will also value. Když my si něčeho ceníme, tak lidi to ocení a taky si to budou cenit. So I asked them, how much do you think this book costs in the store? A já si jich často ptám, kolik si myslíte, že tato knížka stojí And they v say some knihkupectví, price. v obchodě, tak řeknou nějakou And then we cenu. say, yes, but today is your lucky day. We're not selling them. We just accept donations. A já jim říkám, no tak dneska máte štěstí, je to tak, ale dneska je neprodáváme, ale jenom přijímáme nějaký příspěvek. So Prabhupada's mission, Prabhupada's mood is encapsulated in sutras in these books. A Prabhupádova nálada je vystižena v jednotlivých sutrách, v jeho knihách. If you want to know Prabhupada, we should read his books. Pokud chceme poznat Prabhupádu, musíme číst jeho knihy. Otherwise, our movement will become like Christianity, and Prabhupada for us will become like Jesus. He will be just like a bumper sticker. You know bumper stickers? Takže jinak budeme jak jinak se pro nás Prabhupád stane něco jako Ježíš, bude pro nás jenom jako takovou nálepkou na nárazníku. Like you go on the rickshaw in India and you have the bumper stickers of all these babas and yogis, you know. Jako když jste v Indii, tak všichni rikšáci tam mají nějaký tyhle samolepky všech různých babů a jogínů. That's what happens when people are not reading the books, or if there are no books. To se děje, když lidi nečtou žádné knihy nebo vůbec knihy ani nejsou. So Prabhupada said that you can keep me alive if you read my books and you follow my instructions and you distribute this. Prabhupada říká, že mě můžete udržet při životě, když čtete moje knihy a také je rozdáváte. This is our family business, this is our tradition.
To je náš rodinný biznis, je to naše tradice. Otherwise, if it's my guru and my town and my godbrothers and my little sect, my little cult, the whole thing will die. It will be finished in a few years. Když je to jenom můj guru, moje město, moje malá sekta, můj duchovní bratr a tak dále, tak se to vše celé umře a bude to zničeno. In Mayapur, we have about 50 different mats or temples between Hulurghat and Yogapith. There's so many different institutions. V Mayapuru je více než 50 různých matů, různých institucí. You go there and there's usually one sannyasi, maybe 2 or 3 brahmacharis and 50 old ladies. A většinou je tam jeden sannyasi, 2-3 brahmačáry a 50 starých žen. Nothing happens. Nic se neděje. Prabhupada was on the roof of the long building, of the lotus building, and he had binoculars, these glasses. And he was giving the glasses to Bhavananda, and he said, "Look over to Yogapith. What do you see?" A Prabhupada byl na střeše Lotus buildingu a měl dalekohled a díval se směrem k Yogapitu a potom to podal Bhavanandovi a podívej, co vidíš. Bhavananda was looking and looking and looking and looking, and he said, "Prabhupada, I don't see anything." A Bhavananda koukal, Prabhupada, já nic nevidím. Prabhupada said, "Exactly. Přesně tak. They're all just sleeping. Všichni jenom spí. Nothing goes on. The whole thing is dead." Nic se neděje, celý je to mrtvý. So that's what's happening. Tak to je, co se děje. So we're here together, united in this mission. Jsme tady společně spojení v misi Šrila Prabhupády. If we don't connect to the Sankirtan mission, to the spirit of Sankirtan, we will be cheating ourselves. Pokud se nespojíme s touto Sankirtanovou misí Šrila Prabhupády, tak budeme podvádět sami sebe. And that will be really sad. A to bude skutečně smutné. Because we're this close. Jsme tak blízko. Now in the purport to Tesham Satata Yuktanam, Vajatam Pritipurvakam, in the purport to Bhagavad Gita 10:10, Prabhupada says something very interesting. K významu ve verši 10.10 Bhagavad Gita Šrila Prabhupáda říká něco velice zajímavého. He says you may be in a spiritual movement, Můžete být v duchovním hnutí, doing all the right things, dělat všechny dobré but věci, still you can't understand. přesto nemusíte But pochopit. if you're sincere, Ale pokud jste upřímní, Krishna in your heart, Krishna ve vašem he will srdci, make you understand. on vám to pomůže pochopit. So by going on Sankirtan, we show to Krishna, yes, please empower me, please inspire me. I would like to understand. Když jdeme na Sankirtan, tak ukazujeme Krishnovi, ano, prosím, inspiruj mě a pomož mi to pochopit. And then the magic can happen. You will have really special experiences. Pak se může stát ten zázrak, můžete mít skutečně speciální zážitky. So where do we begin? Takže kde začneme? Where are we going to start? Kde máme začít? Well, usually you begin right here with yourself. Tak většinou začínáte přímo tady, sami ze sebou. Start small, but start. Začněte v malém, ale začněte. Like Vamandev, he said just 3 steps. Jako vám máte, řekl jenom 3 kroky ze mě. So we ask you, please just take 3 books with you, okay? Just take 3 books and you start with these 3 books. A my vám tady říkáme, tak si vezměte aspoň 3 knihy a začněte s těmito 3 knihami. And you see what happens. A uvidíte, co se stane. Maybe the magic happens. Možná zázrak se stane. So there's a lot of information on the web if you go on distributebooks.com. Je hodně informací na tomto webu distributebooks.com. On ISKCON Desire Tree there is a whole section with all the seminars and all the classes and all the workshops and videos. A na ISKCON Desire Tree je celá sekce se všemi různými přednáškami, videí a workshopy a tak dále. There's a whole book, Nectar Book Distribution, about the art of book distribution. A existuje celá knížka Nektar rozdávání knížek o umění rozdávat. Is it translated in Czech? Does it exist? No, but it's there in English. Takže není to přeloženo do češtiny, ale je to dostupné. But nothing is better than a live teacher. Ale nic není lepší než živý učitel. I started out, I was 15 years old. I went with all the distributors and I carried their books and I watched and I listened and I watched and I listened and I took notes. A já jsem začínal, když mi bylo 15 a jezdil jsem z rozdávači knížek a nosil jsem mi knížky, poslouchal jsem, díval jsem se, poslouchal jsem, díval jsem se a zapisoval jsem si. It takes some practice. Vezme to nějakou praxi. Just like you want to learn cooking. Jako když se chcete naučit vařit. It takes some practice. Vyžaduje to nějakou praxi. But there's a lot of bliss, there's a lot of joy in this activity. Ale je hodně blaženosti a radosti v této činnosti. Srila Prabhupada said,
when I see a new book published, I feel like I've conquered an empire. A Šla Prabhupáda řekl, že když vidím, jak se vydala další kniha, tak se cítím, jako že jsem dobil celý svět. Nebo... Prabhupada was so happy to see his books published and distributed. A Prabhupáda byl velice šťastný, když viděl jeho knihy, jak jsou vydávány a distribuovány. Buddhimanta, one of the earliest book distributors in America, he came back and Prabhupada stopped the darshan and he asked him, how is Sankirtan? A Buddhimanta, jeden z prvních rozdavačů knížek, přijel a za Prabhupádou a Prabhupáda zastavil celý darshan a zeptal se, jaký je Sankirtan. And it was summer in Los Angeles and Buddhimanta only had dhoti on. So Prabhupada told his secretary to get a kurta from Prabhupada's almara and he gave his own kurta, his own shirt to Buddhimanta. A v Los Angeles bylo léto a Buddhimanta měl na sobě jenom dhoti, tak Šla Prabhupáda poslal služebníka, aby přinesl z jeho skřínky jeho osobní kurtu a dali Buddhimantovi. Would you like to get Prabhupada's kurta? Chtěli byste mít Prabhupádovu kurtu? Huh? You can still get Prabhupada's kurta today in Czech. It's possible. Můžete ji mít i dnes tady v Česku, je to možné. I went to Vrindavan before Buddhimanta left this world and he was talking about Prabhupada. Já jsem měl do Vrindávanu předtím, než Buddhimanta opustil tento svět a on mluvil o Šlovi Prabhupádovi. And he was laughing and laughing. A smál se a smál se. And he was saying, Prabhupada gave me his own shirt and I was just doing a few books. But you guys are doing thousands of books. What would Prabhupada give you? A on říkal, Prabhupáda mě dal své triko a já jsem jenom rozdal pár knížek, ale vy tady rozdáváte tisíce knih, tak co by dal Šla Prabhupáda vám? And then he left this world on a Shivaratri. A potom na Shivaratri opustil tento svět. And we all remembered that this was the biggest day we ever had on book distribution. A my jsme realizovali, že to byl nejlepší den při rozdávání knih, který jsme kdy měli. I did 255 hardcover, big and Mahabig books. Já jsem ten den rozdal 255 knížek v tvrdý vazbě velkých a mahavelkých. 2 Srimad Bhagavatam sets and 1 Chaitanya Charitamrita set. 2 sety Srimad Bhagavatamu a 1 set Chaitanya Charitamrity. People were just throwing money at us. Jenom na nás lidi házeli peníze. Yeah, take it. Jo, jen si to vemte. And we couldn't figure out why. But later we understood. It's because on this day, Buddhimanta left the world to go back to Krishna. So Krishna said, okay, Buddhimanta has given his life for preaching, so today everybody has to take books. Nobody can refuse. A pak jsme si dozvěděli, že tento den Buddhimanta se vrátil, opustil tento svět, aby se vrátil ke Kršnovi. A Kršna si říkal, Buddhimanta odezdal celý svůj život kázání, tak dneska ať si všichni lidé berou knihy. Purijan Prabhu said that after 40 years of studying Srila Prabhupada's books, his conclusion is that we have to surrender to the instruction of the spiritual master. A Purijan Prabhu řekl, že po 40 letech svého studia Prabhupádových knih došel k závěru, že se musíme odevzdat pokynu duchovního And if učitele. we somehow can melt the heart of a pure devotee, then all perfection is guaranteed. A když nějak můžeme jako rozpustit srdce čistého oddaného, tak to je veškerá dokonalost. Now the heart of the pure devotee is not hard. It is semi-liquid. It is very soft. A srdce čistého oddaného není tvrdé, je takové polotuhé, velice měkké. So if we just try to help them in their mission to please the Guru Parampara, they will shower all blessings and all mercy upon us. A když se jim jenom budeme snažit pomoci v jejich službě, kterou dělají pro Guru Paramparu, tak nás zahltí svojí milostí. All of us, we are here today because somebody is dropping nectar on our head. That's why we're sitting here. Všichni, kdo tady takhle sedíme, tak jsme tady jenom kvůli tomu, že někdo kape na naši hlavu nektar. So our humble request and prayer to all of you is, you please also become fountains of nectar and you start dropping nectar on so many other people's heads. A naše žádost na vás je, také se staňte touto fontánou nektaru a dávejte tu milost i na hlavu ostatních. And then when people see this mood of generosity, they will feel attracted and they will say, hey, I want to be part of this. This is great. Když lidi uvidí tuto náladu štědrosti, tak si řeknou, no já chci být taky součástí toho, to je úžasné. But if you have one little group over there, one little group over there, one little group over there, and everybody's kind of like looking at the other people, and
You know, and they're like, hey, this is like at home, you know, I don't need this. I have enough problems in my life. A když máte jednu malou skupinu tady, druhou tamhle a třetí tam, všichni se na sebe tak křivě koukají, tak si řekneme, tak tohle já nechci, to je stejně jako mě doma. So Krishna has given you a wonderful preaching field. Krishna vám dává úžasné kazatelské pole. Let us be grateful, let us appreciate what we have. Buďme vděční a oceňujeme, co máme. This is pretty much as good as it gets. This is as good as it gets. Tak je to lepší, už to nebude. So, thank you for your participation. I don't know whether Prasadam is ready. Maybe somebody can go and check. Takže děkuji za účast, nevím, jestli prasadám je připravené, možná někdo to může zjistit. In the meantime, we have time for one or two questions. Možná mezi tím jedna, dvě otázky. We started rather late, so we're going a couple of minutes longer. So maybe somebody can see whether Prasadam is ready. Někdo se může podívat? It's ready. Okay, so I think I'll spare you the questions for today. What do you think? Should we take some questions or some important questions? okay, some important questions that are relevant to the topic. Nějaká důležitá otázka, která se vztahuje k tématu. Except Trilokatma. Kromě toho, He's not qualified to ask questions není kvalifikovaný se ptát, because he already knows all the answers. protože už zná všechny odpovědi. He just wants me to look bad, you know. Co vypadá blbě. I don't look bad enough. Vypadám tady dost špatně. That's what friends do. You know? Přátelé dělají. They embarrass you. Mají trošku vás strapňují. Okay, go ahead. Tak dobře, pokračuj. It's Sunday, remember? Okay, so be nice. Nedělej tak buď příjemný. Jak překonat strach jít znovu na ulici, když předtím jsem měl nějakou takovou nepříjemnou zkušenost, že lidi si nebrali a já jsem byl z toho zfrustrovaný. I have a question to you. Where can they get their 3 books after this, when they walk out here? Are you going to be there with your truck or with your table, or where can they get those books? To whom should they go? Takže teď mám otázku, kde všichni tyto daní dostanou ty svoje 3 knížky, když vyjdou odsud ven, mají jít za tebou, máš tam někdo nákladák nebo stoleček připravený, kam mají? Musí přijet do Prahy. Přijď do Prahy. But we have it in the shop. They have to come to Prague. They have to come to Prague. We have in the shop also. In the shop there are also some. There are some in the shop. Yeah, but that's high-end retail. What if somebody wants to take many books for this? Takže to je za vysokou cenu, ale když chce někdo víc knih na rozdávání, Okay, he's the man, okay? tak to je ten člověk. Any complaints, any problems, anything you don't like about this seminar, okay? Co tady sám nebyl na tom semináři, jakýkoliv stížnosti tam. All right. How to overcome the fear to go again out in the street because he had some difficult experience. Yes. Was burned. Yes. Like that. So you try a little different strategy. Zkus trošku jinou strategii. You know, they say like a break or a holiday is like a new start, you know? So you try something different. You go door to door, or you distribute at a book table or at a festival. Tak prostě zkusit něco jiného po těch prázdninách jako, nebo po tím období prostě takový nový start. Zkusit to na festivalu ze stolečku nebo něco Go jiného. out with some of these young devotees and see how they're distributing and get inspired by their enthusiasm and by their style. Běž za některým z těch mladých oddaných, kteří rozdávají a zkus se od nich získat inspiraci a podívat se na to, jaký oni Many mají times styl. we're too stereotyped, we're too much, you know, into our old school thing. Někdy jsme hodně stereotypní v takovém našem oldschoolovém duchu. Prabhupada was not static, he was very flexible. He adapted to the environment. He didn't change, he didn't compromise the principles, but he adapted to be relevant to the people of his time. Prabhupada nebyl statický, byl velice flexibilní, co se týče toho prostředí, ve kterém se nacházel. Neměnil ty důležité věci, ale dokázal reagovat na to prostředí. So if something doesn't work, then stop doing it and do something different. Když něco nefunguje, tak to přestaň dělat a dělej něco jiného. There's so many ways how we can engage in preaching. Je tolik různých způsobů, jak se můžeme zaměstnat v kázání. Any other points? Nějaký bod? Prasadam is 10 more minutes, so you can tell us. 10 more minutes. Dalších 10 minut ještě chybí do prasádání. Já jsem chtěl zeptat, proč se ty knížky nedají koupit v běžném knihkupectví, když většina lidí kupuje prostě knížky v knihkupectví.
Why our Krishna books are not available in bookstores like that? Because usually people they buy books in bookstores. So. Because Prabhupada said our books are distributed by the enthusiasm of the devotees, and the people in the bookstores are not very enthusiastic, so that's why they cannot distribute our books. A Prabhupada říkal, že naše knížky se rozdávají na základě nadšení a ty prodavači v těch knihkupectvích to nadšení proto moc nemají a proto nejsou schopni prodat naše knihy. Even if you put them in the top esoteric bookstores, only very few copies will sell. Dokonce i když to dáte do těch nejlepších ezoterických knihkupectví, tak velice málo. Because there's 50,000 different books in that store, and the bookseller, he doesn't care. He just gets paid, you know, €5 per day. So what's it to him? Take that, yeah, just 50 tisíc knížek tam je, tak ten prodavač, jako je mu to úplně jedno, on je placený těch svých 120 korun na den. This is great, this is the best book I've ever read. It really changed my life. I think you can learn something from this too. A oddaný přijde a řekne, hele, to je fakt úžasná knížka, změnila mi život, měl by si přečíst. So enthusiasm. Nadšení. Entheos, to be filled by God or by the force of God. You have to be enthusiastic. Musím být naplněný silou od Boha a musím být nadšení. Other points. You had your hand up first, yes. Co je při rozdávání knížek více důležité, kvantita nebo kvalita? What is more important in book distribution, quality or quantity? Well, it's like when you take lunch, you know, and they take this little spoon, you know, this maluki spoon, and they give you one little spoon of sabji. And they say, you know, Prabhu, it's really great quality, you know. Are you going to be happy? Takže to jako když obědváš, tak ti tady sloužící dají takovou malinkou ložičku sabji takhle na ruku a řeknou, Prabhu, to je fakt vysoká kvalita toho sabji. Budeš spokojený? Or let's phrase it differently. If I would ask you, what do you like better? You want pizza or you want lasagna? I'm Italian background, I'm sorry. Do you want pizza or do you want lasagna? What is your answer? Když se tě teďka zeptám jinak, já jsem z italského pozadí, takže co preferuješ, pizzu nebo laságne? Co odpovíš? No? Pizza. Any other? Někdo jiný? Both. Ah, smart. You always go for the third option, the third alternative. You say, I want everything, okay? Just give me one of each. Takže chceme všechno, vždycky pro tu třetí alternativu, obojí. Yes, quality is important. Takže ano, kvalita je důležitá. But don't say, oh, you know, I preached all day and it was really great and terrific, you know, interaction. And how many books did you do? Oh, I did 2 books, you know, but I was out for 10 hours. Tak rozdával jsem celý den, bylo to úplně ohromný kázání, co jsem tam prováděl a kolik si teda jako rozdal. No tak za těch 10 hodin 2 knížky jsem tam nechal. You will realize if you want to increase your quantity, you also have to increase your quality. Otherwise it doesn't work, you know, it's like you reach that limit where you just can't. It doesn't happen. A když chcete zvýšit kvantitu, musíte i zkvalitňovat celý proces, protože jinak dosáhnete určitého limitu a přes ten se nemůžete dostat. So both are important. Obojí je důležité. But of course, quality is more important. Ale samozřejmě ta kvalita je důležitější. But by trying to increase quantity, you'll be forced to increase quality also. Ale aby si zvýšil kvantitu, tak jsi donucen zvyšovat i kvalitu. Prabhupada said double it. Prabhupada řekl dvojnásobek. You say, this is just some American marketing slogan. We don't like this. A můžete říct, to je nějaký americký marketingový slogan, to se nám nelíbí. Hey, I didn't say it. If you have a problem, go to him. Tell him, I don't like it, Prabhupada. You know, why do you say double it? A já jsem to neřekl. Jestli s tím máte problém, tak běžte tady za Prabhupádu a řekněte mu, jako, jak zdvojnásobit, jako, to se mi nelíbí. Now, double it doesn't just mean double the result. You can also double your dedication. You can double your enthusiasm. You can double your effort. A nejenom ten výsledek můžete zdvojnásobovat, ale také vaše odevzdání, to vaše úsilí a tak dále. Prabhupada didn't want us to become lazy, to become complacent. A Prabhupada nechtěl, aby jsme zlenivěli. He never said, yes, my dear disciples, now we've achieved it. Let's sit back and relax. Tak, moji drazí žáci, teď jsme to dosáhli, tak si trošku odpočiňte.
In the Gita, Prabhupada said, it's not that Krishna told Arjuna, okay, you can sit down here on the chariot and smoke ganja, and I will do the job and kill all these people. Tak není to tak, že v Bhagavad Gita Krishna říká Arjunovi, hele, tak si tady sedni, zapal si ganžu a já to tady všechno vyřeším za tebe a zabiju všechny ty lidi. So Prabhupada was really striving. But quality and quantity, there is no contradiction. Prabhupada velice jako naléhal, usiloval to, ale kvalita a kvantita, tam není nějaký velký protiklad. Very often we see things that are mutually inclusive, but we see them as opposites and we get confused. Často vidím věci, které jdou ruku v ruce a my je vidíme často jako dva opaky a jsme tím zmateni, dva protiklady a jsme tím zmateni. Any other question? Yes, sir. I don't have a question, but I would like to share with you our experience. We would like to take last few questions, Okay. because Prashana will be ready soon. But we're here for a few more days, so we'll take your experience in another day. You're here tomorrow? Yeah. Okay, good, thank you. So, any other questions related to the seminar? Někdo má otázku k semináři? Any objections? Nějaké námitky? Any criticism? Any feedback? Nějaký feedback, kritika, Contributions? příspěvek? Donations? I already said complaints go to Trilokatma, Tak ty stížnosti jdou samozřejmě na ty lokálky, to jsem řekl. but you have to go to Prague. I mean, now you can catch him here, but later on you have to go to Prague. Yes. So the question is, I'm asking that more from you devotees who want to start with distribution, and specifically for Mataji, because for brahmacharis it's very easy to go and join Sankirtan. Sure. But for Mataji it's not so easy because not many Matajis nowadays are very active in distribution. Sure. And So how they can get involved in book distribution? Okay. Ladies can get involved in. It's included in the answer. Okay. Ladies can get involved in book distribution like men. There's no obstacle as such. Takže ženy se můžou zaměstnat v rozdávání knížek stejně jako muži, tam není zase tak velká překážka. In the former days, we had so many parties of ladies going out and distributing books. Dříve jsme měli tolik skupin žen, které jezdily rozdávat But knihy. if you feel that I don't want to go on the street and approach people, then you can go in pairs, in groups of two. You can go door to door, or you can do festivals or shastradan. There's so many ways. A když cítíte, že na to nemáte, abyste šli prostě sami rozdávat knihy, tak můžete jít ve dvojici, jít door to door, nebo dělat shastradan nějakým způsobem. There's no difference practically. Tam není nějaký jako specifický rozdíl, muž nebo žena. so related to that. So, of course, I heard some opinions that, for example, for one lady is dangerous sometimes, because sometimes you meet crazy people on the street. That's why you should go in pairs. Don't go alone. To je pro ženy je lepší, když jdou ve dvojici, protože někdy můžeme potkat na ulici blázny a může to být nebezpečné. Even for the men, it's better to be in pairs. I pro muže je to lepší, když jsou ve dvou. Possible. Thank you. Překonat tu frustraci z toho, když se nám na Sankirtanu stane, že nás někdo zbije nebo nám praští do nosu. How do you overcome it? Jak to překonáš? Well, it has happened to me on several occasions. Se to stalo několikrát. You know, when you're out there and you're attacking and you're, doing something, sometimes there is some resistance. It happens. Jo, takže když to děláte a snažíte se tam něco udělat na té ulici a tak dále, tak je tam určitá jako odolnost. All these setbacks and reversals will make you grow. They will make you gain strength and patience and tolerance and some insight. Všechny tyto věci, které se vám dějí, tak vám pomohou růst a dodají vám nějakou trpělivost a trošku zase... You know, Prabhupada said, what question is there of glorious victory if there is not a little struggle to attain that victory?
Jaká je sláva z nějakého vítězství, když tam nebylo potřeba nějakého úsilí pro to získání toho vítězství. But you know, in the last 30 years, I may have gotten punched, I don't know, 3 or 5 times, so, you know, once every 10 years. I can take it. Takže dostal jsem za těch 30 let, tak jsem dostal možná 3 až 5krát a jednou za 10 let, tak to ještě tak můžu nějak zvládnout. I should learn how to behave so that this doesn't happen. But still, if it happens, you just go away, you know, you just leave that place. Tak prostě může se to stát, prostě můžeme třeba odejít z toho místa nebo něco. Usually there's a reason, because either we said the wrong thing or we were in the wrong type of consciousness, you know, we really provoked the situation. A často to má i důvod, že jsme vyprovokovali tu situaci, jo, tím, jak jsme jednali s tou osobou. Or the person is drunk and unstable and you think, oh, I'm in the mood of Lord Nityananda and I will go and save the most fallen. And you know, you go there and you want to embrace that person and that person does not appreciate your spiritual potency. Ano, potkáte nějakého opilce, který se sotva drží na nohách a říkáte si, že jste v náladě Pána Nityanandy, zachráníte ty nejpokleslejší, tak ho chcete obejmout, ale on zrovna neocenuje vaši duchovní So sílu. we have to know our limitations. Musíme znát naše omezení. The goal is to come home alive. Cíl je přijít domů živý. Because a dead Sankirtan devotee doesn't help anybody. Protože mrtvý Sankirtan oddaný nikomu nepomůže. A friend of mine was for 20 years paramedic, you know, medical help in the San Francisco fire department. Takže můj přítel Going up, you know, in the ambulance. v San Francisku jezdil s sanitkou. And their motto was, you have to come home alive. A jejich motto bylo, vraťte se domů živí. Don't try to be a hero and get killed. Nesnažte se být hrdinou a být zabit. So you have to know how to deal when people are unstable or crazy or aggressive. You just say, oh, I'm sorry, excuse me, and you diffuse the situation. And you give them, yeah, you're okay, I'm going now. And then things are usually okay. Takže lepší uklidnit celou tu situaci, trošku vychladnout, všechno v pořádku, jít radši pryč a tak dále. But it happens very rarely. Nestává se to moc často. So don't be afraid. Tak se nebojte. Okay, that's it, folks. We're done. Tady končíme. Thank you. We're continuing tomorrow. We don't know which time. It will be revealed. This is Pokračujeme zítra, nevíme kolik, Same bude to time? ještě vyjeveno. 12:30 Stejnou dobu till ve 12:30. 2 o'clock. Po 2. Thank you very much for your patience. And for those of you who are leaving, please don't forget to pick up your books. A pro ty, kteří odjíždíte, tak si nezapomeňte vyzvednout své knihy. And please remember to pay your fee. A nezapomeňte taky zaplatit. Our fee is 10%. 10% je Commission. ta komise. Not of the money, Ne but peněz. whatever mercy you get, we want 10% of that mercy. A to není jako otázka peněz, ale jakoukoliv milost, kterou získáte, tak chceme 10%. I know it's recession and everybody feels a Myslím, že si cítíte trošku takový little tight. spoutaný. Are you ready to give 10% of your mercy? Můžeme dát 10% své milosti. Yes. One brave soul. Odvážné, What about the rest? odvážná duše. Co zbytek? Okay, you first want to see how lunch is, okay? You'll decide after lunch. Tady se rozhodnete až po obědě. How generous you'll be. Tím budete štědří. If you start to share and teach whatever it is that you know with somebody else, your realization will increase like anything. Když budete sdělit s druhými a učit to, co sami jste se naučili, tak vaše realizace se strašně zvýší. You try it out. Zkuste to. Prove me wrong. Dokažte, že se měli. Thank you very much. Srila Prabhupada ki jai. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama, Hare Hare. Manchakalpatarubhyascha, Kripasinabhyascha, Patitanam